Vítejte u nového videa. Profesionální sport může být velmi zábavný a často vzrušující. Ale jak víte, občas se něco nepovede. Dnes jsem pro vás připravil 30 vtipných a trapných sportovních momentů. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 30. V tomto videu vidíme Orbita, maskota populárního baseballového týmu Houston Astros ve Spojených státech. Orbit předvádí divákům své taneční pohyby a trochu vyzve ochranku. Jeden z nich se rozhodne do taneční bitvy vstoupit a předvede své vlastní taneční pohyby. Číslo 29. Sam Decker je americký profesionální basketbalista, který v té době hrál za Houston Rockets. V zápase proti New York Knicks ukradl míč a byl v rychlém breaku. Rozhodl se na okamžik ohlédnout a zakopl o své vlastní nohy. Pak se mu míč odrazil do obličeje. Tento moment byl k vidění i v bloopers NBA z roku 2016. Číslo 28. Sprej rozhodčího udržuje hráče a míč na místě během volného kopu. Po několika sekundách jasná bílá čára sama zmizí. Na tomto videu se rozhodčí rozhodne nakreslit čáru přes kopačky 4 hráčů. Jednomu z hráčů se to nelíbí a rozhodne se vystoupit, načež se rozhodčí rozhodne nastříkat mu něco do obličeje. Číslo 27. Blessing Okagbare je nigerijská skokanka do dálky a trojskokanka. Tato stříbrná olympijská medailistka z Pekingu 2008 se vydala na dráhu ke svému prvnímu skokanskému pokusu. Dosáhla skoku dlouhého 6,21 metru, ale přišla o paruku. I tak však zůstala klidná a poté si paruku jen nasadila zpět. Číslo 26. Lucas Nogueira je brazilský fotbalistický basketbalista, který v roce 2017 hrál za Toronto Raptors. Soupeř musel házet 2 trestné hody a Lucas se rozhodl stáhnout si trenky, aby se upravil. Díky tomu soupeř svůj trestný hod netrefil. Shaquille O'Neal to také označil za jednu z nejvtipnějších roztržitostí, kterou kdy viděl. Číslo 25. Čínský překážkář narazí hned do první překážky. Pak se rozhodne proběhnout úplně všechny. Vypadá to dost vtipně. I když je to trochu nesportovní, protože to překáží i ostatním účastníkům. Číslo 24. Máme tu video Caroline Wozniacké, slavné dánské tenistky. V jednom ze zápasů se jí tenisová raketa nějak zasekla ve vlasech a ona kvůli tomu ztratila bod. Číslo 23. V roce 2015 se profesionální hokejista jménem Mark Stone napil ze své lahve na vodu obráceně. Od té doby se z toho stal velký mým a možná jste toto video už někdy viděli. Číslo 22. Toto video ukazuje profesionálního amerického basketbalistu, který hraje za Charlotte Hornets. Když dostane míč a střílí za 3 body, jásá příliš brzy. Svůj radostný tanec začíná už v době, kdy střela ještě nedopadla. Naštěstí se tomu dokázal sám zasmát. Číslo 21. Zde máme fotbalistu z řecké divize. Hráč byl sražen a zdá se, že byl zraněn. Byli přivoláni 2 muži, aby ho odnesli na nosítkách, ale jeden ze zachránců neustále padá k zemi. Načež je fotbalista v nosítkách odhozen za postranní čáru. Pokud tento hráč nebyl zraněn již dříve, nyní zraněn je. Zde máme další video, ve kterém jeden ze záchranářů neví, jak nosítka zvednout, což vytváří dost vtipný moment. Číslo 9. 3. října 2015 měl bojovník MMA Travis Wolford, známý také jako Brown Bomber, nehodu. Poté, co ho soupeř držel na zemi, se podělal. To musí být jedna z nejtrapnějších věcí, která se vám může stát. Číslo 19. V roce 2008 vyhrál hokejový tým Spokane Chiefs Memorial. Všichni jsou šťastní a kapitán týmu hrdě drží trofej. Když chce trofej předat spoluhráči, zdá se, že mu upadne, ale není tomu tak. Trofej se doslova rozpadne. Myslím, že výrobce by měl být vyhozen, když vyrobil tak nekvalitní trofej. Číslo 18. V tomto videu hraje Belgičanka Kirsten Flipkensová proti Australance Johanně Kontaové na australském tenisovém turnaji. Během zápasu je Johana připravena odpálit míček. Tu chvíli se zdá, že jí do sukně náhle vletne moucha nebo můra. Sama si toho všimne a snaží se létající zvíře najít, což vytváří vtipný moment. Číslo 17. V tomto videu vidíme automobilový závod v rámci GT Tour 2015 a v jednu chvíli se stane něco, co jsem ještě nikdy neviděl. Po této závodní vozy přejedou do zatáčky, zdá se, že se jim tam vytvořila zácpa. V důsledku čehož jedno Porsche skončí na střeše druhého Porsche. Číslo 16. Zde vidíme Stevena Gerrarda, jednoho z nejlepších hráčů, kteří kdy hráli fotbal. Těsně před vstupem na hřiště si s ním chce chlapec v dresu soupeře plácnout. Když Gerrard natáhne ruku, chlapec ji stáhne.
Číslo 15. Na tomto videu je nizozemská bruslařka Elma de Vries. Zúčastnila se alternativního závodu Elsteyr de Tocht a po téměř 8 hodinách bruslení spadla 5 metrů před cílem. Kvůli tomu prohrála. Naštěstí se tomu pak zasmála, ale je to velmi smolný okamžik. Číslo 14. Zde vidíme kameramana na Segway, který natáčí Usaina Bolta, nejrychlejšího muže všech dob. Když kameraman najede na výčněnek na zábradlí, ztratí rovnováhu a sjede Usainovi Boltovi pod nohy. Naštěstí nedošlo k žádným vážným následkům a Usain Bolt později v rozhovoru řekl, že je rád, že je kameraman v pořádku. Číslo 13. V tomto videu máme Rafaela Nadala, jednoho z nejlepších tenistů světa, který má na svém kontě strašnou spoustu titulů. Těsně předtím, než má jít na tenisový kurt a vezme do ruky tenisovou raketu, se snaží rozcvičit. Udeří se však hlavou o horní část dveří. Lidé kolem něj se na něj překvapeně dívají, ale naštěstí se tomu všichni mohou zasmát. Číslo 12. Číslo 11. Tento závod je srovnatelný s Tour de France, ve kterém stovky cyklistů jedou o první místo. Cyklista v čele se začne radovat a myslí si, že vyhrál. Neuvědomuje si však, že ho čeká ještě jedno kolo. Je to tady docela trapné. Přesto se mu podaří pěkně vrátit, ale bohužel kvůli této chybě nevyhraje. Číslo 10. Zde se utkávají dva bojovníci. V jednu chvíli rozhodčí zasáhne, ale jeden z bojovníků ho neposlechne. Rozhodčí na to reaguje předvedením vlastních bojových schopností. Ale bohužel byl za to nakonec propuštěn. Číslo 9. Mardy Fish je americký tenista. Zde zahraje tenisový míček těsně na cítí, ale zároveň přepadne přes síť. Zasekl se o ní, což vypadá dost legračně. Soupeř mu nakonec pomůže dostat se zpět na nohy. Číslo 8. Následující moment jsem ještě nikdy neviděl. Hráč odpálí puk určitým způsobem a ten skončí v kalhotách brankáře jménem Mike Smith. Mike sklouzne zpět do branky a tak nevědomky skóruje za soupeře. Totéž se děje i v dalším videu, které jsem našel. Míč se dostane do kalhot hráče a ten skočí do branky. Číslo 7. Portugalka Raquel Pinto je ve finále mistrovství Evropy ve skocích na trampolíně 2018. Sprintuje a dělá neuvěřitelná salta a na konci také vysoké salto před přistáním legračním způsobem. Tento skok na trampolíně se od té doby stal na internetu velmi populárním. Číslo 6. V tomto videu se odehrává penalta mezi dvěma amatérskými týmy. Hráč vystřelí míč a trefí břevno branky. Brankář skáče do vzduchu radosti, že právě vyhrál zápas, ale podívejte se, co se stane potom. Míč se odrazil po hřišti přímo do protější branky. To musí být podle mého názoru jeden z nejtrapnějších způsobů, jak prohrát zápas. Číslo 5. Během basketbalového zápasu Phoenix Suns proti Charlotte Bobcats probíhá poločasová show. Chlapci skáčou na trampolínách a předvádějí parádní smeče. Jeden z chlapců však skočí příliš daleko a hodí sám sebe do koše. Číslo 4. Když vidím skok o tyči, vždycky se divím, že se ta tyč nikdy nezlomí. V tomto videu se však zlomí. Naštěstí se nikdo o ulomené části tyče nezranil. Další video, které jsem našel, je také velmi vtipné. Muž přeskočí laťku, ale drží se tyče a ta pak legračně létá vzduchem. Číslo 3. Kdo řekl, že zvířata nemohou sportovat? V tomto videu vidíme ještěra, který se chce zapojit. Jak můžete vidět, ještěr se snaží dostat golfový míček do jamky, ale krátce poté to vzdá. Číslo 2. Po skončení tenisového zápasu mezi Vavrinkou a Kližanem se jeden z nich rozhodne odpálit míček přes síť. Tenisový míček však skončí ve výtečem. To muselo být pěkně bolestivé. A zde je další podobný příklad. I zde vidíme tenistku, která omylem trefí míček špatným směrem. Číslo 1. Toto video je z profesionálního běžeckého závodu. Kandidáti se blíží k cílové čáře. Dvě dívky drží stuhu, aby určili, který ze závodníků dorazí první a vyhrál. Jedna z dívek však stuhu upustí a snaží se ji následně chytit. Běžci jsou však již blízko cílové čáry a narazí do ní. Jaký byl podle vás nejvtipnější a nejtrapnější moment na seznamu? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.